si myslím, že se to vrací vždycky v nějakých jako časových vlnách a že to není otázkou jenom poslední doby, ale že prostě ten text nebo potřeba psát pro výtvarné umělce má nějaké jako vždycky navracející se jako vlny. Základem civilizace je pravidelná strava. Míní lidé. V biosféře ukřižovali Ježíše. Archeologové rovnají skrčence do pohodlých krabic a stárnoucí biolog zjišťuje, že nejzajímavějším tvorem je nakonec člověk. Máte, co jste chtěli, protože jste nechtěli, co jste byli, ptala jsem se dozorců. Má otázka by se jako potisk na tričku skvěle neprodávala. Umělci se věnují tomu textu a věnují se mu na mnoha různých úrovních a tato akce, které my říkáme, nebo kterou jsem vlastně nakonec nazval Grafomani, vypravěči, autoři a producenti, tak ten název v podstatě aspoň trochu vystihuje vlastně tu šíři toho, jaké všechny možné roviny to psaní nebo vztah k tomu textu může mít nebo má u těch lidí. To znamená, že tam je jak fenomén toho psaní, kdy ten samotný pocit psát nebo ten požitek z toho projevu psaní je jedna věc. Druhá věc, že jsou tady vlastně lidé, kteří se skutečně dokáží věnovat vyprávění, nebo se i tomu vyprávění věnují na rovině nějakého konceptu. Pak jsou tady samozřejmě ty autorské projevy, nebo projevy právě ty producentské, kdy tím producenti se vlastně třeba myslí, tím se myslí také jako vztah k textu jako ke scénáři. To znamená, že mnohdy text je jakýmsi prvotním rozvrhem toho, co bude jejich práce na konci, což může být film, nebo je to třeba divadlo, nebo je to prezentace promluvy ve veřejném prostoru. Já bych to řekla. Mechanickou část mohou přeci opravovat a restaurovat i nedoktorandi, a naraz nechal to prekérní čištění zrcadlových ploch. To on asi nevěděl, že to budeme dělat my dvě. Myslím na nás, doktorandech a doktorantkách. Ten počet těch lidí, ač se to zdá vlastně jaksi kurátorsky ohraničené, tak vlastně je neúplný a mohl by být mnohem širší. Ale zkrátka jaksi časový nápor, časový úsek, ve kterém jsem musel zvládnout alespoň těchto 25 lidí vlastně zhromáždit, nedovolil vlastně rozšířit ten počet, ale je to jakési naznačení. Toto je akce, která vlastně, řekněme, se týká jakési praxe a týká se jako předvedení těch projevů v praxi, a proto ten formát odpovídá, nebo to dění, to, že se to opakuje vlastně v každý ten týden dvakrát vždycky, tak vykazuje jakési performativní prvky. A to odpovídá právě charakteru využití toho textu, také to odpovídá jaksi jako tomu charakteru těch lidí, kteří vlastně ten text nevždy vnímají jako jenom jako jakýsi statický prostředek ke čtení, ale vlastně vždycky se to vztahuje i k nějakému dalšímu výstupu. To je jedna věc, ale zároveň to vědomí tady té tendence zahrnuje taky, nebo je dáno taky tím, že tady proběhla nějaká diskuze už v minulosti, myslím, že to bylo v tranzitu, že proběhla diskuze přesně na toto téma, přítomnost nebo takzvaný píšící umělce. Já si myslím, že to označení je úplně jako nepřesné, že je vždycky potřeba se s ním vlastně jakoby s ním pracovat, trošku ho formulovat jinak, ale zkrátka fenomén toho píšícího umělce se tady, řekněme, jako už diskutoval, ale diskutoval se na jakési teoreticko-spekulativní platformě veřejné diskuse, kdy tam vlastně nebyla možnost
skutečně vidět nebo skutečně jakoby vnímat ty konkrétní projevy. Proto mne tady ta myšlenka té praxe přivedla k tomu, abychom to tady zrealizovali, abychom se pokusili to zrealizovat. Toto byl hlavní impuls ukázat tu praxi toho psaní a jednak také existence těch nosičů, kterým jsou ty knihy, které tady vlastně tvoří za mnou vlastně jakýsi úplně obyčejný přítomný ráz toho, co to je, jaké jsou to publikace, jak vypadají a podobně. To je nějaká formální, to je jakási formální podoba té akce. Ale to jádro, řekněme, je ten program, který je performativní, který dává prostor těm jednotlivým autorům nebo skupinám autorů, aby ukázali nebo aby vlastně měli možnost pracovat s tím, co se jich týká v tomto kontextu psaní nebo textu v tom galerijním prostoru nebo v tom veřejném prostoru.